Tak ahoj, já jsem Matouš Skála, studuji informatiku na ČVUT a programu, který jsem hodně programoval v Mete, teď už ani ne, ale přes jsem programu v Mete. Dělám teď spíš JavaScript a Android, kdybyste měli někdy za to zájmy, tak si můžeme pobavit, když tak. Tak a proč tady jsem? Znáte někdo Firelogger jako rozšíření pro Firefox? A používáte někdo Google Chrome? Právě jsem používal Firefox a Firelogger. Firelogger je takové extension, které umožňuje přímo logovat ze serveru do prohlížeče. Což je docela šikovný, když něco debugujete na webu a nechcete se pořád dívat na server v Chromu, tak se vám může přímo ten log do konzole v browseru. Bohužel Firelogger je dostupný jen pro Firefox a pro Chrome žádné takové řešení nebylo. Takže jsem zkoušel hledat, jestli nějaké takové řešení existuje. Našel jsem akorát tenhle feature request na GitHubu Meta Tracy, kde někdo požadoval, aby to někdo implementoval. Ale bohužel ten request byl pár měsíců později zamítnut. A bylo mu vysvětlené, že už něco chcete, takže žádné takové slyšení nebylo. Tak jsem si něco takového napsal sám. Takže jedná se v podstatě o kopii toho Firelogger rozšíření, akorát pro prohlížeč Chrome. Používá se to úplně stejně, statickou metodou Firelog a na přídu debugger. Možné je to logovat v podstatě jakýkoliv objekt, řetězec, objekty, etc. Takhle to vypadá v tom prohlížeči. Jedna z nejúžitečnějších funkcí považuji to, že můžete jednoduše debugovat chyby v Ajax requestech, že jakmile nějaký Ajax request skončí chybou, tak Meta to automaticky pošle tím Firelogrem a musíte se opět dívat na server, co tam má z toho za chybu. Pokud používáte Nginx místo Apache, tak možná při použití Firelogu narazíte na tuhle chybu, způsobená tím, že Nginx má výpoznou stavbu docela na starému buffer na nízkou úroveň, takže když to zvýšíte na potřebnou formatu, takže posílat větší hlavičky. Tak, tady myslím trochu, co jak funguje to samotné rozšíření. Používám web request API, které možná si nastavit designery na různé eventy týkající se životního cyklu toho requestu. Takže před každým nasláním requestu se přidá tomu requestu hlavička X Firelog, tím se serveru řekne, že má vracet logy requestu pro response, kterou pošle. A ta response se zpracuje v XML headers receipt, který byl přidán skoro 31. Což je dobré, že by tohle nešlo udělat vůbec. A potom ten log, co se rozparsuje, tak se zaloguje pomocí execute script. Tam se vlastně vloží příkaz, který se má provést pro vyžeči. Pokud by to někoho zajímalo a chtěl se to vyzkoušet, tak zdroj najdete na GitHubu a když tak jsem to umístil i na tom store. To je ode mě vše.